7. září se z kotliny v Petrovicích u Karviné ozývalo burácení motorů. A to díky 5. závodu mezinárodního mistrovství v motokrosu juniorů. Je to 5. závod, předposlední závod, poslední pojedeme v Kaplicích od českých. A dneska už se tady celkem rozhoduje o pořadí, kdo bude mít šanci na celkové vítězství. Ač někdo mohl zaplakat nad koncem prázdnin, tento adrenalinový zážitek mu začátek školního roku rozhodně zpříjemnil. Závodníci byli ve věkovém rozmezí od 5 do 21 let, čemuž samozřejmě byly přizpůsobeny soutěžní kategorie. Začínáme třídou 50, kde jsou děti od 4 let, pak máme třídu 65, 85 cm, 125 dvoutakt a 254 tak, to jsou ti nejstarší hoši 21 letí. Trať se pečlivě připravovala, ovlivňují bohužel rozmary počasí. Trať je 1760 metrů dlouhá, v úterý jsme se ještě rozhodovali, jestli vůbec budeme schopni trať připravit na závody, protože z minulého týdne bouřka nám trať kompletně zničila. Podařilo se nám to, jsme za to pochválení od všech jezdců. Trať má 1760 metrů, máme zkrácené právě pro ty malinké 50 na 900 metrů. Aby ti hoši si zajeli víc kol. Také na tomto závodu se už profilovaly hvězdy tohoto sportu. Jeden z největších favoritů ve třídě 65, Vítě Marek, který vlastně v letošním roce získal titul mistra Evropy a mistra světa, takže bude chtět předvést svým sourozeným, se svým klukům ve své kategorii, jak se to má jezdit. Organizátoři jsou rádi, že jezdí mnoho závodníků a hlavní pro ně je, aby si vše užili a bez úrazu. V každé kategorii do 3. místa byly pro závodníky připraveny dílčí ceny. Pro každého juniora byla jistě velká podsta postavit se na bednu a užít si tak svou chvilku slávy. Navíc jezdci sbírají body v jednotlivých kolech pro závěrečné vyhlášení závodu v Kaplici, kde bude odjeto finále sezóny. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.